zdravím všechny diváky televize UPC Express a ráda bych je pozvala na jarní vrbovou výstavu, když se vrby zelenají, do botanické zahrady hlavního města Prahy, do výstavního sálu, kde výstava probíhá od 20. března do 5. dubna denně od 9 do 18 hodin. Diváci se mohou pokochat různým bohatým sortimentem vrb, od vrb převislých, zakrslých. Samozřejmě sortiment vrb je doplněn o jarní dekorace, jsou to jarní květiny typu petrklíče, poměnky, narcisy, krokusy. Tady na výstavě mohou diváci zhlédnout buď nastříhané velké výhony, pruty, vrb, které jsou buď z naší botanické zahrady nebo z brněnského arboreta. A potom tady máme taky různé stromkovité druhy vrb. Vrby snášejí téměř jakékoliv podmínky, snesou půdy víceméně skoro všechny, nesmí být extrémně suché. Samozřejmě chladnomilné druhy potřebují stanoviště, které je vlhčí a chladnější. Jinak vrby jsou velmi vděčné dřeviny, protože zpevňují i svahy. A můžeme je vysazovat buď ty velké vzrostlé stromy jako solitary, anebo ty menší vrby můžeme použít na skalky nebo jako keřovitou výsadbu. Některé vrby jsou velmi dekorativní, jsou to, jak diváci určitě znají, kroucené druhy vrb. A právě na téhle výstavě diváci mohou obdivovat různé zbarvení, různé tvary vrb a opravdu bohatý sortiment. U vrb je zajímavé to, a to asi všichni diváci ví, že se některé druhy vrb dají použít k pletení pomlázek nebo k pletení košů a dalších výrobků z proutí, které tady také diváci mohou obdivovat. Ráda bych ještě jednou diváky UPC Express pozvala na jarní vrbovou výstavu, kdy se vrby zelenají, do botanické zahrady v Troji od 20. března do 5. dubna. O víkendu o velikonočním jarmarku se zde bude i plést. Přijďte. Botanická zahrada v Troji se může od nové sezóny pochlubit novým informačním systémem, a to nových 30 dřevěných stojanů s popisky k zajímavým rostlinám. A jsou jak pro vidoucí návštěvníky, tak z druhé strany je sloupek opatřený brajlovým písmem, které se čte od spodu nahoru a informuje návštěvníky o té zajímavé rostlině. Takže jsou tam většinou zajímavosti. Tady konkrétně jsme u nízkého poléhavého keříku, u libavky poléhavé Gauteria procumbens, a látka z těch červených plodů se používá do žvíkaček nebo zubních past. Takže některé plody jsou chutné, tak nejen, že návštěvníci nevědomí se mohou sáhnout na zajímavé dřeviny nebo rostliny, ale mohou některé i ochutnat. Zajímavá výstava je připravena pro vidoucí i nevidomé návštěvníky v dubnu, konkrétně od 10. do 18. dubna, opět ve výstavním sále botanické zahrady. Výstava je to hmatová, takže návštěvníci si mohou na všechny exponáty sáhnout, nemohou, ale oni si musí sáhnout. A výstava tentokrát již 14. ročník se jmenuje Co nosí na sobě, a ne i rostliny a živočichové se oblékají. Takže výstava seznámí návštěvníky s různými povrchy zajímavými, ať už dřevin, bude tam i bříza, nebo zajímavých rostlin a samozřejmě i živočichů. Takže tam nebudou jenom modely živočichů, ale budou tam třeba i zajímavé kůže. A samozřejmě výstava bude doplněna popisky v brajlově písmu a zvukovým průvodcem, takže návštěvníci si budou moci celou výstavu prohlédnout sami se zvukovým průvodcem, anebo mohou poprosit průvodce, který tam bude, o doplňující informace.